90-91, mám takovou vzpomínku, že se hrálo tady rozhodující mač s AZ Havířov. Za Vsetín vlastně, že, posily ze Zlína na hostování. Snad Heš, Mira Staviaňa, Roman Vodák nebo Štík, chudák, no to. No a hráli tady. No, a tak to bylo zrovna, tento zápas mám v paměti tak, že byla nejlepší atmosféra na Lapači. Ani se tomu nerovnalo už nic potom. Všechny ty tituly, ne. S Havířovem. Od půlky zápasu sezení stálo, už si nesedlo a normálně hřvalo se stáním. Prostě hrůza, ty vole, hrůza. Jakože nádhera, fakt normálně husí kůže mě běhala tehdy. Po zádech, že jsem si říkal, to není možné, taková atmosféra. Dej Vsetín gól. Ty vole. Dobrý Kokoloušek, že?